sobotu 22. září se veřejnosti otevřely dveře Českobudějovické teplárny. Už od rána tady byl pro návštěvníky připravený bohatý program, ve kterém nechyběly pravidelné skupinové prohlídky výrobních provozů. Ta prohlídka je komplexní, to znamená od úpravy vody přes naše spalovací zařízení, přes kotle na zejména uhlí a také zemní plyn, dispečing, to je ten mozek celé fabriky, kde se řídí výroba a i distribuce, vlastně dodávky, zejména tepelné energie našim zákazníkům po celém městě, a další stanoviště je potom výroba elektrické energie. O prohlídky s odborným výkladem byl velký zájem. Modernizaci provozu, která přispívá mimo jiné i ke zdravějšímu životnímu prostředí, ocenil nejeden návštěvník. Člověk je takový uspokojený hlavně tím, že to ovzduší je tady na to docela dbáno, a tak, aby prostě ty lidi tu zátěž prostě ekologickou nemuseli vnímat osobně. Zaujalo mě, jaká má teplota té vody přes 530 stupňů. A je to provoz, který určitě je potřeba i pro město a centrální zásobování. Myslím si, že cesta budoucnosti. Velikou atrakcí byl bezesporu i historický parní vlak, který zdarma převážel v rámci Národního dne železnice návštěvníky z depa přímo do teplárny. Parní lokomotivou z roku 1901 se přijel na den otevřených dveří podívat i ministr dopravy Dan Ťok. A je to takový ten pocit, když se vracíte úplně do dětství, když tyhle ty vlaky, i když tento je ještě starší, než jsem byl já, ale když takovéto vlaky jezdily. Kdo se nechtěl svést vlakem, mohl si třeba poslechnout muziku nebo si užít další atrakce partnerů akce. U stánku policie čekal na zájemce slalom s opileckými brýlemi. U hasičů hořelo a záchranáři zase školili kolem jdoucí v srdeční masáži. Simulátor převrácení vozidla zase umožnil každému zažít dopravní nehodu. Je to velká síla opravdu, no, jako nechtěl bych to zažít v reálu. Ty pásy vás vlastně zachrání, že nevypadnete z toho auta, no. Takže, ale pocit teda strašnej. A na závěr, jako takovou třešničku na dortu, si každý mohl ještě dát novinku letošního dne otevřených dveří, speciální uhelnou zmrzlinu. Stovky lidí se přišly v Boršově nad Vltavou podívat na den otevřených dveří do zdejšího zámečku, který se vrací do své někdejší podoby. Nás to zajímá, tady ten zámeček, že se opravuje. A v jakém stavu tu stavbu vlastně pamatujete? Opravdu ve špatném. Byli jsme se tady podívat loni na kolech a bylo to hrozné teda. Jako jo. Hlavně, že to bude hezky, že tu nebude taková ruina, jaká tady byla léta. Já pamatuju ještě, když tu lidi bydleli, ale nic hezkého to taky nebylo. Byly to takový byty zoufalí. Pořížským zámečkem vedly zvědavce komentované prohlídky, které odhalily detaily z minulosti i současnosti. Ten zámeček začal vlastně chátrat v okamžiku, kdy v roce 1939 zmizel poslední normální majitel, což byl Maximilián Polák, a pak vlastně přišly všechny ty osudové okamžiky 20. století a ty se zámečku nějak dotkly, a pak přišla 90. léta, no, a zámeček samozřejmě několikrát se na to vybrali peníze, ty zmizely, že jo, no, a dneska konečně to má normálního majitele, který s ním něco udělal. No. Takže zaplať pámu za to. Lidé procházeli zámečkem od sklepů až po krovy a mohli nahlédnout opravdu do všech koutů. Nad vámi potom se nachází obnovená věž, která je dneska krásně měděná. Je nově udělaná, protože ta původní věž, ta prostě se zhroutila a těžko ji šlo opravovat. A dneska vlastně ještě do té věže dáváme mince z dnešní doby a nějaké materiály z dnešní doby. Noví majitelé zámeček rekonstruují na byty, z nich část bude nájemní a část bude využita jako startovací bydlení. Ještě v té části blíže k řece by mělo být komunitní centrum a my v nejbližších týdnech začneme bagrovat rybník, který se za námi nachází, a začneme revitalizovat ten park, který se okolo zámečku nachází. Rekonstrukce objektu zámečku by měla být dokončená v dubnu 2019.